Jsem u tohohle bankomatu a vybírám si částku, můžu maximálně 5000 dongů. Takže teď už jsem si vybral třikrát, teď jdu snad po čtvrté, doufám, že mě to pustí. Takže nějakých 20 milionů dongů teďka budu mít. Takže takhle. Dáme pin, dáme 5000 dongů, doufám, že mě to pustí. Jo. Mě to pustit. Peněženku už mám narvanou. Prostě je ze mě milionář. To je šílené prostě. Už to tu ani nenarvu, ty brďo. Takže teď mám 20 milionů dongů. No. Si můžeme ukázat. Prostě peněz a peněz. Prostě, to je šílené. Takže je to sranda, no. Což nám to znamená, že mi to snad bude stačit, a když tak si vyberu někde potom cestou. Takže peněženku mám úplně plnou, což je sranda, a ani to nezapnu, já to prostě už ani nezapnu prostě, jo. To je prostě šílené. Tak kartičku od disku, tak a jdeme dál.